Dobrý večer, Viktoriáni. Odveta playoff ligy mistrů sice výsledkově nedopadla podle našich představ. S Ludogorcem jsme remizovali 2-2 a do základní skupiny jsme nepostoupili. Nicméně, co se výkony týká, hráči nám určitě všem udělali radost a můžeme se už teď těšit na další zápasy. Podívejte se na hodnocení zápasu v podání Aleše Matějů a Honzy Kopice. Máte zákrok dne, jak jste, můžete to popsat, co jste tam udělal, jste vlastně zakránili? Tak já jsem už to měl, že jsem trošičku zaspal, už to byla taková breaková situace, kde jsem trošičku zaspal a šel tam balon za obranu a já jsem prostě už automaticky mi to přeplo, jak jsem běžel do brány a prostě zastavil jsem to, trefil jsem ten balon a tak jsem zabránil gólu. Když jste dával na 2-1, jak moc jste věřil, že ještě to třeba dotáhnete? Já jsem věřil do poslední minuty, protože ve fotbale je možný všechno a 2 minuty, 3 minuty prostě není nikde napsáno, že můžete dát 2 góly, takže já jsem hrozně věřil o poslední minuty, ale bohužel prostě nedopadlo to, Razgrad hrál zkušeně, takže bohužel nevyšlo to, no, říkám, obrovský zklamání, ale musím smetnout před celým klubem, před hráčima a i před divákama, který nás znali do poslední minuty a chtěl bych jim hrozně moc poděkovat. Řada výroků rozhodčího byla diskutabilní, ale neberte si trochu vyčítat, že jste se tím nechali trochu strhnout a hodně jste si volívali. Tak ve fotbale jsou emoce, bohužel, ale tak bylo to prostě v nás. My můžeme za to, že jsme nevyhráli, my můžeme, že jsme nepostoupili, takže rozhodčí bych do toho ani netahal, prostě tak to je a my se za to můžeme, že jsme nepostoupili. Hodně lidí tady říkalo, že tohle byla konečně se ta stará Viktorka. Čím to, že až když jste měl nůž na krku, že jste konečně vymačkali za sebe? Tak já bych neřekl, že nůž na krku, ale prostě začne to tím, že budeme makat od poctivý práce a od toho se to dá vyvíjet. Musíme na tom postupně budovat a jak už jsem jednou řekl, lidi s námi musí počítat, že Viktorka je prostě furt nahoře a bude se asi právě ty největší příčky. Ještě tam byl jeden sporný moment a mohl to být vlastně gól víc. A vy jste dali vlastně jakoby gól, vyzvučili, že to byl offside. Marek Bakuš, myslím, že to tam dával. Nakonec se ukázalo, že snad to ani offside nebyl. Tak to vůbec ne, já jsem stál vzadu, takže vůbec nevím, co k tomu mám říct. Jestli to bylo offside, byl, jestli ne, tak nebyl. No. To už prostě rozhodčí jsou to na hřišti a ukázali, že to je offside, jak to bylo prostě offside. No. Ještě vy jako obránce jste se poměrně dost často dostával dopředu. Jaký to je utočit? Tak v dnešní době už ty obránci prostě musí útočit a už jsem stál do hlavy, že prostě musím útočit, musím pevně bránit. Když přeze mě přijde gol, tak je to moje chyba, když udělám něco navíc, tak je to prostě jedině plus a tak to má být, si myslím, v moderním fotbale a kor v Plzni, která prostě chce myslet na skvělé výsledky a hra prostě dobře. Jaká je nálada v kabině? Tak já si myslím, že se nám nemůže nic teďka nechat vyčíst. Předchozí zápasy prostě nebyly ono, teď to nám chybělo, agresivita, obrovská po balonu, repressing, takovýhle ty věci a dneska tam všechno bylo. Prostě bohužel to nevyšlo, tak prostě si myslím, že nám nikdo to nemůže nic ani říct. Bohužel spíš k tomu prvnímu zápasu, kde jsme prostě takhle nehráli, tak tam samozřejmě nám všichni můžou vyčít, ale myslím si, že po tom zápasu, kde nás znali ještě jednou fantastický diváci a všichni kluci na hřišti to hrozně moc odmakali. Tak zklamání, no. Podali jsme výkon na hranici svých možností. Dneska jsme zjistili, že to umíme, pořád ten fotbal, jak si možná i novináři mysleli, že to už neumíme. To pořád umíme, ale bohužel to dneska nestačilo. No, občas to nevypadalo, že umíte. Kdy jako? No, občas se tam objevily náznaky, že spíš jste to svádili, dejme tomu na soudě. Tak já jsem viděl teď nějaký záznam a bylo to jako z mýho pohledu to bylo oprávněný jako. Když to kýle utkání, když mám na mysli ten první gól, jak jsme dostali na vyrovnání na 1-1 a pak ten Bakyho gól, který nebyl uznán, takovýhle situace, když se v takovýmhle důležitým zápase a s takovýmhle kvalitním soupeřem otočí proti vám, tak to zabolí. Jak vás štalo ještě to zdržování třeba? No tak, tak to už je taková ta hra, oni ještě jak jsou ty Brazilci, tak to ještě tomu přidá ještě o trošku víc, jako samozřejmě, že kdybychom my měli takhle nakročeno do Ligy mistrů, tak bychom si taky lehli, jako to už je taková ta hra, ale oni to o chvíli až přeháněli, ale s tím se museli počítat, že to takhle asi ke konci bude, už to bylo hodně rozkouskovaný posledních 20 minut a prostě oni tak hrajou a my jsme taky podobně hráli. Jak moc budete vyčítat ten první zápas, kde jste? No tak tam si myslím, že první zápas jsme odehráli výbornou první poločas, ale bohužel v 50. minutě penalta, to nás trošku zabolelo, nebyli jsme tak koncentrovaní, přišel druhý gól a 2-0 zvenku, nepříjemný výsledek, tady jsme začali tak, jak jsme chtěli, 1-0 vedem.
soupeř se pomalu nedostane za půlku, pak dostaneme takový gol, jaký jsme dostali, a samozřejmě pak i Razbiat ukázal, že na balonu jsou hodně dobří, že jsou to prostě Brazilci a kombinačně byli výborní, ale myslím si, že naším pressingem, a že jsme běhali všude, zdvojovali, strojovali jsme a dělali jsme jim obrovský problémy. Dali jsme pak na 2-1 ještě, bohužel na ten kontaktní gol na 3-1 jsme tam nedotlačili, aby ještě trošku víc znervoznili, a v závěru v 95. minutě, nebo nevím kolikátý, jsme dostali na 2-2. Škoda i toho, protože jsme ten zápas chtěli aspoň vyhrát. Vypadalo to, že se tam nechali úplně všechno, vy jste se vlastně tak pak polehali. No, tak to bylo spíš takým tím zklamáním, samozřejmě jsme do toho dali úplně všechno, ale pak když dostanete v 95. gol, a i když jsme věděli, že už ten postup je ztratný, tak jsme, nebo aspoň já jsem chtěl aspoň vyhrát, protože vítězství se počítá vždycky, a bohužel, když v 95. vám tam trefí takhle zváp na šibenici, tak to zabolí. Mezi sobotovou a úterkem úplně diametrální rozdíl, co se změnilo v kabině? Tak je to tak, no, sami jsme se tady říkali v kabině, že to pořád umíme, že musíme vysrat nějaké ty keci, že to nejde, že to neumíme, samozřejmě musíme ale do toho dát takové to nasazení, a co jsme tam dali dneska, jinak prostě bez toho to nepůjde už. Jasně, že jste si teď na sebe před fanouškama upletli bič, že to budou chtít vidět furt takovýhle výkon od Viktor. My to musíme zopakovat, samozřejmě, musíme to zopakovat sobotu ze Slaví, protože teď vypadli jsme z Ligy mistrů, jsme v evropské lize, to je i tak je to úspěch, si myslím, a teď prostě musíme začít i v té lize, protože teď dva zápasy doma jsme vlastně ještě nevyhráli, a tím fanoušku musíme udělat doma radost a konečně bodovat za 3 body. Fanoušky jste strhli na svou stranu, to přece chcete mít každý domácí zápas, že? No, tak fanoušci, viděli jsme, že jsou tam emoce, z naší strany byly emoce, fanoušci se taky chytli, a takovýhle zápas jsou nejkrásnější, bohužel s hořkým koncem pro nás, ale věříme, že v sobotu zase najdeme na tu vítěznou vlnu a pojedeme.